Krásný dobrý den vám všem divákům televize Barrandov. Česká tajenka je opět tady. Začínáme. Dana je tady už po čtvrté. Hezký dobrý den. Dobrý den. A já vám na ní musím prozradit sympatickou věc, že má na svém kontě 16 628 korun. To je úžasná částka. Náběh na novou rekordmanku, ale nebudu o tom mluvit, abych to nezakřiknul. Dano, už jsme toho o vás řekli hodně, ale co zopakujeme? Že bydlím na vesnici, ano. Že jsem se tam přestěhovala nedávno, protože život v Praze už mě tak jako nějak omrzel. Úplně vám rozumím. A bydlíte v Kropáčově v Rutici. Ano. Co ten mejdan pro ty sousedy, jak jsme minule domlouvali, že jim budete pivko čepovat zadarmo? No, tak jako to ještě neproběhlo. To ještě neproběhlo, no. A jako tak co zazářit nějakou, já nevím, třeba znalostí? Jo, že najednou si řeknou, hele, Pražačka, a ona toho ví o Kropáčově v Rutici, to jsme nečekali. No, tak jako zmínka o té vesnici sahá daleko hluboko. Ano. Jo. To není úplně přesná informace, ale třeba vysvětlit, proč se to jmenuje Kropáčova Vrutice. Vrutice. Vrutice, to je jako od slova vruty. Ano. Voda se tam minerální. Ano. Je tam v okolí, se vyskytuje. A Kropáčova, že tam byl nějaký pan Kropáč. Ano. Tak po něm do roku, já nevím, do 30. let minulého století se to jmenovala Vrutice Kropáčova. Ano. A pak kolem té války, nebo tak pak se to nějak přejmenovalo. Nejdřív teda jako přídomy Kropáčova, potom teda Vrutice. No teda, vy jste našprtaná krásně. A já musím říct jednu důležitou věc. Já jsem šprtal taky a všechno, co jste řekla, je pravda. Je pravda. Hele, ještě poradím, starý Kropáč, jo? Tak ten se, no to se nesmějte, to je pravda. Starý Kropáč, ten si vzal Kropáč, ten si vzal dceru majitele panství v roce 1628, jo? Václav Kropáč a byl tam až do roku 1711. S tím se ještě taky můžete blízknout, ale to s tím pramenem je pravda. Hezky, teď jste zabodovala, prosím vás, všichni diváci v Kropáčově v Rutici, tadle Pražanda toho ví o vaší vesnici mnohem víc než leckdo z vás. Teď jste se blízkla. Já myslím, že teď jste místní. Teď jste místní. Teď vás nebudu chtít v Praze zase. Martino, hezký dobrý den. Vy se tady tak zatím jenom smějete. Proznajte nám něco o vás. Vy jste veselá kopa. Přijela jsem z Českého Bradu a už nevím. No to to jste to moc neřekla. Tak co? O rodině, o práci, záliby, koníčky, zvířátka, jídlo? No, neumím vařit moc, ale ano. Zkouším to celý život. A co tak jako, kam, k čemu jste se dopracovala? Co uděláte? Nehořelo ještě, tak jako to je vlastně důležitý. A dalo se to vždycky sníst, i když někdy s obtížema. Ano. No, ale říkám, učím se, no tak asi 8 let se to učím, jako už denně. Jasně, no. Co rodina, práce, co no, chcete na sebe vyzradit? Co, no. No tak já mám takový jenom takovou malou práci, takže ta není, že bych se o ní rozšiřovala, no a jako malou práci a neřeknete, co jenom takový nějaký šolich, jako? No, no takovou krátkou práci. Krátkou práci, no. Jasně. A krátkej čas. Jako, že to děláte krátce? Ne, nebo denně, to že tomu od května, ale dělám to jenom pár hodin. Denně? Denně. Ale neřekneme, co to je. Vlastně dneska už se za to nemusíme stydět. No, to mě začíná zajímat. Jo, takhle. Já se lek, co děláte jenom pár hodin denně, tak uklízečka, to je dobrá. Teď se tomu říká moderně, jak se říká? Kosmetička podlahových krytin. No, ano. No. To zní nobl. V takový lepší restauraci v Českém Brodě, ale v lepší. Zbyde občas něco, jako zobnete si, smíte? To mě vždycky jako bavilo, že bych tam... Ne. Jako to je v tu dobu, kdy se ještě pořádně nezačne vařit. To je hned po ránu a potom tam... Jo, vy uklízíte a potom uklízíte až po nich, jak oni odejdou. Ne, potom ne, v noci. To už ne, zase. To přijdete zase až ráno. To už ráno. A vidíte, jak tam bylo veselo ten večer. Přesně tak. Říkám si, kdo tady někdo hrál karty a tady se jedli čipsy. Tady se někomu neudělalo dobře. To, no, to, je, ne, že... to ne, to je slušná restaurace, ale tam si taky balí cigarety třeba, jak je to tam. Jo, tak, jak Martina říká, dělám uklízečku, ale v lepší restauraci. Jo, jako ne někde v kanclu nějakou takovou, jako co to, v lepší, v nobl restauraci. Dáme sympatická dvojka, já myslím, že dneska bude zábava v dnešní české tajence. Co tady pro vás mám? První kolo a slovník tramvajáků. Podíváme se do slovníku tramvajáků a já pokládám první otázku. Co je to baboset? Baboset zní krásně, napadá mě toho mnoho, ale jaká je pravda? Los rozhodl, že začíná Dana, 5 minut se rozbíhá, jedeme. To jako tramvaj, B jako bába. Není tam baboset bez báby, Martina. S jako Sára. Je tam. R jako Roman. Tak to nemůžu sloužit, Dano. K jako kulomet. Ano.
M jako mamánek, P jako Pepina. Ještě 50 a můžete samohlásky, protože Pepina byla jenom jedna. Pepina byla jenom, takže. V jako Vlado. To bylo ono, máte 600, můžete samohlásky. Takže A jako autobus, O jako Olda, E jako Eva, I jako Ivan, D jako Dana. Dčko tam není. Martino, co je to baboset? Z jako Zuzana. No jako Nataša. Ř jako Řeřicha. Ž jako Žába. Ano. 500 už můžu? Ano, samozřejmě. Samozřejmě. U jako 400. Uršula. Ano. C jako Cecilka. Můžu hádat? Dana bych chtěla hádat. Martino, co vy na to? Tak brzo jste to nečekala. 750 máte na svém kontě. Ty riskujete. Chcete hádat? Mm-hmm. Chcete. Ano. Tak já ano? Ano, ano. Ano, tak já se ptám, co je to baboset? Místo k sezení využívané převážně cestujícími vyššího věku. Vyššího věku, je to tak. Místo k sezení využívané převážně cestujícími vyššího věku, tak tomu se říká, přátelé, baboset. Jedeme dál, 3 a čtvrt minutky. Čemu říkají tramvajáci černá kolej? Černá kolej. Předtím začínala Dana, teď Martina, jo. Prosím. Tak a... Jako? Aleš. Ano, jsem tam. Zaplať pámu, jeden. E jako Eva. O jako Olina. Něké I. A B. Jako? Jako babička. Mm-hmm. L jako Láďa. Ano. No, jako Naďa. Taky máme, dvakrát. Z jako Zlata. P jako Plzeň. Mm-hmm. Č jako Čenda. K jako Karel. U jako Uršula. Můžu hádat? Tak se mi tady nehádejte. Dana by chtěla hádat, ovšem Martina je na tahu. Martino, riskujete 3550 bodů, víte to, když tam bude nějaká chybička, přece jenom ještě tam to hodně chybí. Dobře, jak chcete. Ptám se tedy, čemu říkají tramvajáci černá kolej? Kluzké koleji, na které hrozí nebezpečí smyku. Smyku? Je to poslední slovo? Smyku u tramvaje? No, představte si, že jo. Je to tak. Kluzké koleji, na které hrozí nebezpečí smyku, je to správně. Minuta 40 do konce. A já se ptám, co je to díra? Čemu říkají tramvajáci díra? Předtím začínala Martina, teď Dana, prosím. A jako Anna, E jako Eva, O jako Olda, I jako Ivana, K jako Kanon, T jako Tamara, N jako Nataša. Co je díra podle tramvajáků? B jako Bára. Bára tam není, Martino. Ch jako Chrudim. Chrudim tam taky není. R jako Richard. Aha. To je lepší. V jako Vláďa. L jako Linda. M jako máma. Z jako Zuzana. D jako Dana. Ano. U jako Uršula. Taky. H jako Hana. Martina by chtěla hádat, ovšem nevím, jestli Dana vám to nechá, protože 2950 sice by riskovala, ale už tam toho moc nechybí. Dano, chcete hádat nebo radši ne? A já to zkusím. Zkuste to. Co je tady dle tramvajáků díra? Neuměrně dlouhý interval mezi vlaky. To tedy je. To tedy je. To je opravdu díra dle tramvajáků. Neuměrně dlouhý interval mezi vlaky. Slovník tramvajáků vás bavil. Dostali jsme se pěkně do varu. No, je to krásně vyrovnané. Dana 4050 bodů hezky zafinišovala, ale Martina teda překvapila, to jsou furt nějaký srandičky a pak má 5000 bodů. Skoro. Skoro, tak bez padesátky. 4950 bodů je vítězkou prvního kola. Martino, jdu vám nabízet odměny. Co tady dneska máme? Je tady buď společenská, víceúrovňová logická hra Vikingové v bouři od společnosti Mindok. Nabízím taky, podívejte se, Multiimun.
To je tahle ta věc, tenhle ten veliký těžký balíček. Doplněk stravy z beta-glukany z hlívy ústřičné nukleotidy a vitamínem C, který přispívá k normální funkci imunitního systému, zakoupit můžete v lékárnách Magistra, kde vám nabídnou více než polovinu léků bez doplatku, a nebo nabízím balíček přírodní kosmetiky od společnosti Manufaktura. Pozor, je tam dvakrát nic. Já bych si přijela nukleotidy, takže dáme 4. Nukleotidy pod 4. To je, jak když jsem to věděla. Dítě štěstěny, tady máte, jak jste to říkala. Nukleotidy, vy si to pamatujete, no já tady mám problém s tímto. A co to je nukleotid? To už nevím, ale pamatovala. Bude to něco dobrýho asi. Bude to něco dobrýho, když tomu bude ta hlíva. Tady to máte k tomu taštičku. Děkuju. Gratuluju. Dámy, je to vyrovnané. Dano, co vám teď běhá hlavou? Že jsem sem chodila po čtvrté takhle silná soupeřka? A nebo naopak musím teď zabrat, aby No, musím zabrat, no. Musíte zabrat. No, no, no. Takže teď jste se tak jako zdravě nabudila? Jo. Jdeme do druhého kola? Jdeme do druhého kola? Ano, aby vás nepřešel humor. Ne, nabudila jsem se. Výborně. Jsme nabuzení, jdeme do druhého kola. Dnešní česká tajenka je krásně vyrovnaná. Dana zatím 4050, Martina 4950 a rozhodovat teď budou hlodavci. Dámy, co víte o hlodavcích? Martino, co se vám tak jako vybaví? Většina lidí je nemá ráda, protože jim přežírají kabely a takový věci. A vy máte ráda hlodavce? Všetko, no, jistě. A který nejradši tak jako? Takový ty mají myšičky. Myšičky, takový malinký, ty co, takový ty mrchy, co vám všechno sežerou doma. Nám ne. Ne, vy máte hodný myšičky, no, to bych chtěl vidět. Dano, co vy taky na venkově, máte tam nějaké hlodavce, chováte? Máme myši, jako tak, ale ty venkovní. No. A jelikož máme spoustu koček, tak ty je chytají a jako je to dobrý, no. Jasně, a sežerou nebo jenom přinesou ukázat? Sežerou i. No. To je prakticky na chalupě. Přinesou, že jo, tak a pak chvíli se tam třeba s ní pohrajou. Jo. A pak ji sežerou. Sadisti. No jo, tak to v přírodě chodí. Máme tady hlodavce. Ten první hlodavec bude o něco malinko větší než ty naše myšičky, o kterých jsme si povídali, a je to bobr. Bobr evropský, a představte si, dámy, že bobr evropský. To je taková zajímavost, kterou si musíte ale sami vyluštit. Předtím začínala Dana, teď Martina, 5 minut se rozbíhá. Tak, jo, jako Jana. M jako Marcela. Z jako zeměkoule. Není tam Zetko, Dano. T jako Tamara. R jako Richard. N jako Nataša. Ještě 50 a můžete samohlásky. K jako Colt. Ano, a můžete samohlásky. A jako Anna. E jako Eva. O jako Olda. I jako Ivana. H jako Hana. S jako Simona. C jako Cyril. G jako Gustav. Můžu hádat? Martina bych chtěla hádat. Ovšem teda, takhle brzo bych to nečekal. Dano, co vy na to? 1650 bodů, co je doma, to se počítá, ale zase, jestli tušíte a víte, jestli se nevyplatí zariskovat, Martina vypadá, že ví, tak budete hádat tajenku? Nebo radši ne? Nebudu. Nebudete. Tak Martino, bobr evropský má plovací blány a dosahuje hmotnosti až 30 kg. Je to tak, jako byste bobry chovala. Má plovací blány a dosahuje hmotnosti až 30 kg. Je to správně a pokračujeme dál. 3,5 minutky. Co jedí hlodavci? To by mě zajímalo, předtím začínala Martina, teď je to na vás, Dano. A jako Alena, E jako Eva, I jako Iván, O jako Olda, K jako Kanon. Kanon tam není. Martino. U jako Uršula. R jako ryba. K jako Karel. Káčko. Oh. Není tam a navíc už jsme ho říkali. Dano. Pozor na to. N jako Nora. Ano. M jako Mrňous. Mrňous tam není, Martino. Tak. S jako Sára. Ano. J jako Jana. Z jako Zuzana. Ano.
D jako Dana. Taky máme. L jako Libor. Velmi vyrovnaný souboj v tomhle kole. H jako Hana. V jako Václav. Můžu hádat? Dana by chtěla hádat. Téda, vy si to vracíte vzájemně krásně. Martino, co vy na to? Vy jste na tahu 2750, budete chci hádat? Hádat? Chce hádat. Dano, je to blbý, chce hádat. Nebo blbý pro vás. Tak co jedí hlodavci, Martino? Co je v tajence? Všichni zástupci hlodavců jsou v zásadě bíložravci. Bíložravci to teda jsou. Je to tak? Všichni zástupci hlodavců jsou v zásadě bíložravci. Ano, ano, minuta a tři čtvrtě, pokračujeme dál. I u nás se vyskytuje norník rudý, si představte, který... Co který? Martino, teď začínáte pro změnu vy. S jako Sára. E jako Eva. A jako Aleš. Jsem tam, zaplať pánbu. Čtyřikrát. To jako Tamara. R jako ryba. R-ko tam není. Dano. O jako Otakár. I jako Iván. N jako Nataša. Je tam. L jako Luboš. Výborně, minuta do konce. I jako Ypsilon. I u nás se vyskytuje norník rudý, který... Co pak dělá tahle ta mrška? V jako Vláďa. Ano. B jako Bára. Ano. K jako Karel. Ř jako... Řežicha. Skvělé, půl minuty, škoda tisícovky. D jako Dana. D jako Dana bohužel není ta. Martino, vyluštíme. Cho jako Chrudim. Ano. Co pak dělá? Norník Rudík, který Dana by chtěla hádat. Martino, nic nebude. Vypadá to, že nic nebude. Nic nebude. 4900 riskujete, když to nebude správně, víte to? No, ale proto nechci. Jo, jo, vy nechcete. Ne, já si myslím, že jako nic nebude, ne, takhle jako nebudete hádat. Ano, časový limit je sice u konce, ale já jsem přesně nevěděl, co to je tenhle moravský šroubování. Ne, to znamená, že Danu můžete hádat a řekla jste si o to před koncem časového limitu. Šplhá po větvích, obývá listnaté lesy a křoviny. Teď to znamená, že je to jako správně, to oslavuju. Šplhá po větvích, obývá listnaté lesy a křoviny. Je to správně. Teda, dámy, takhle napínavý souboj. Hezky vás to nabudilo, Dano. Zlepšila jste se, 4600. Martina se malinko, napijte se. Dneska to se napiju i já za chvíli. Martina si malinko pohoršila, teda o jedno písmenko, má 4900 a je vítězkou druhého kola. Martino, nabízím společenskou logickou hru Vikingové v bouři od společnosti Mindok a nebo balíček přírodní kosmetiky od společnosti Manufaktura. Pozor na dvanici, a vy jste dítě štěstěné. No, tak samozřejmě dobře, tak teď si budu přát Manufakturu. Ano, já už to připravuju. Asi ne, pod číslem ano. Dvě. No, tak takhle by to vypadalo, kdybyste to uhodla. Správně jsem vám jenom chtěl ukázat. Ano, no, hodně vyrovnané. Tak jak to dneska dopadne? Půjde Dana do směnárny po čtvrté a příště po páté, anebo naopak bude litovat toho, že po čtvrté přišla a vyhraje Martina? Řeknu vám to s určitostí, milí diváci, tak za 5 minut. Jaký je bodový stav dnešní české tajenky před třetím kolem? Martina zatím 9850, Dana zatím 8650. Je to velmi těsné. Co se vám teď honí hlavou, Martino? Jestli nepřivezu peníze, jak mě nepustí domů, tak já ne. Jo, vy to máte takhle podmíněný. Dano, co se vám teď honí hlavou? Ale jo. Velmi přesně vyjádřeno. Já to nebudu protahovat, jdeme na to. A máme tady hezké vyšplechty ze školních lavic. Představ si, mami, Mirek včera přišel do školy špinavý a paní učitelka ho za trest poslala domů. A pomohlo to? Ptá se maminka. Co odpovídá chlapec? To mě zajímá, co je v tajence. Teď pro změnu začíná Dana. 5 minut se rozbíhá. No jako Nataša. L jako Láďa. P jako Pavel. To jako Tamara.
A můžete samohlásky, máte 400? A jako Alena, O jako Otakar. D jako Dana, E jako Eva, S jako Simona, K jako Kamil, C jako Cyril, Ř jako Řicha, I jako Ivana, Š jako Šimon. Můžu hádat? Martina by chtěla hádat, ale otázkou je, co na to Dana. Nahrála 1600, budete hádat. Takže představ si, mami, Mirek včera přišel do školy špinavý, paní učitelka ho za trest poslala domů a pomohlo to. To se ví, dneska přišla špinavá celá třída. Je to správně, to se ví, dneska přišla špinavá celá třída. První tajenka za námi. Teda, jak to dopadne, 4 minuty před námi. Fanoušek říká svému učiteli. Nechci vás strašit, pane učiteli, ale tatínek říkal... Co říkal tatínek? Předtím začínala Dana, teď Martina. Jedem. V jako Věra. S jako Sára. T jako Tomáš. B jako babička. Můžete samohlásky? Můžu? 400. Ano, tak. Od téhle chvíle. A jako Aleš. E jako Eva. O jako Olinka. D jako Dana. Měkké I. No jako Nataša. U jako Uršula. M jako Marie. Y. Máme ho tam. K jako Karel. Z jako Zuzana. Ano. Ž jako Žaneta. Máme. Nechci vás strašit, pane učiteli, ale tatínek říkal... Můžu hádat. Budu hádat. Jste na řadě, klidně můžete. Fanoušek říká svému učiteli. Nechci vás strašit, pane učiteli, ale tatínek říkal... Že když nebudu nosit lepší známky, tak někdo dostane výprask. Je to tak, že když nebudu nosit lepší známky, tak někdo dostane výprask. 2¼ minuty, dámy, teď jde o úplně všechno. Poslední tajenka. Pepíček, paní učitelko, já s vámi taky nejsem často spokojen, ale řekněte sama, jak to pokračuje. Dano. E jako Eva, A jako Alena, O jako Otakár, I jako Ivana, N jako Nataša, K jako Karel, D jako Dana, I jako Y, R jako Radek, N jako Nataša, to už tam bylo. N jako Nataša, bohužel, a dořekla jste i pomocné slůvko, je použito, takže Martina na tahu. Č jako čarodějnice, U jako Uršula, M jako Marcela, V jako Věra, L jako Láska. Můžu hádat? Dana by chtěla hádat. Martino, poslední tajenka dnešní české tajenky. 4250 máte na svém kontě. Když tam bude chyba, tak o ně přijdete. Ale teď jde opravdu o všechno, protože ten stav je tak vyrovnaný, že to rozhodne. Chcete hádat? Jste na tahu, tak můžete. Chcete hádat. Pozor na to. Pepíček, paní učitelko, já s vámi taky často nejsem spokojen, ale řekněte sama. Už jsem kvůli tomu někdy volal vašim rodičům. Je to tak. Je to tak. Teď to říkám smutně kvůli Daně, protože chtěla hádat. Je to tak. Už jsem kvůli tomu někdy volal vašim rodičům. To byla poslední tajenka dnešní české tajenky. Teda, dámy, vy mi dáváte i našim divákům. To je teda věc. Dana, nejdřív zhodnotíme třetí kolo. 3550 bodů. Martina, její nejlepší kolo, 5500 bodů, je vítězkou třetího kola. Tak Martino, co vám ještě nabízím? Já vždycky tak jako mrknu, co už leží na vašich stolech, co tady ještě mám. Logická hra Vikingové v bouři od společnosti Mindok, a nebo tady mám ten balíček přírodní kosmetiky od společnosti Manufaktura. Chtěla jste kosmetiku, kde je? Pozor, je tam ještě jeden nic. No, vy jste minule zmiňoval, že na to datum narození, jak říkala ta Květa, vy jste březen. Já jsem nic neříkal. Tak já jsem leden, takže si dáme jedničku.
Takhle by to vypadalo, kdybyste ji vyhrála, ale společenská hra taky úžasná. Podívejte se, je vaše. Je vaše, no teď jste ožila. Tak, jdeme počítat. Jdeme počítat. Dana vyhrála 3x českou tajenku, po čtvrté se to nepodařilo. 12 200 bodů, Martina 15 350 bodů. Dobře, je vítězkou dnešní české tajenky. A to by mě zajímalo, teď se teda škodolibě zeptám, jak se ve vás mísí ty pocity. Na jednu stranu přece musíte mít radost, že jste vyhrála, a na druhou stranu tady chudák Danuška pláče právě skoro. Nepláče. Já jsem jí chtěla věnovat tu hru, ale vím, že už ji rozdávala taky, takže... Nedá se nic dělat. Danuško, ale mám pro vás výbornou zprávu. Ty peníze, které máte na svém kontě, ty už vám nikdo nevezme. Jsou tady a je tam 16 628 korun. To leckdo nemá ani po 5 kolech. To je bomba. K tomu všechny ty odměny, já nevím, co všechno. Úžasný. A do toho víte, jak to bylo s tou vaší vesničkou, teď vás vaši přijmou. No. Co víc si přát. Tady jsou peníze, 16 628 korun. Gratuluju. No a Danuško, naproti vám se teď rozsvítí kamera, máte šanci komukoliv cokoliv vzkázat. Povídejte. Takže já zdravím všechny, co mě znají. Zdravím do práce a pochopitelně i do Kropáčovy v Rutice. Výborně. Kdy tam byl ten starý Kropáč? Do roku 1711. Století. To je dobrý, to bude stačit. Dano, mějte se krásně, hodně zdravíčka. Byla jste úžasná v české tajence. Moc děkuju i za naše diváky. Děkujeme. Martino, 15 350 bodů jste dnešní vítězkou. Jdeme do směnárny? Jistě. No, a vy se budete smát, kdybyste měla nulu, že jo? Asi tak. Šťastná to žena. Jdeme do směnárny. Martina, poprvé ve směnárně. Jak se cítíte? Už to z vás spadlo? Teď už je to jenom radost, teď už jde jenom o peníze. No, kdybych neměla pultík, tak se třesu pořád. Co jste říkala, vy domů nesmíte, když nepřinesete peníze? Kdo říkal? To všichni. Všichni. A kolik je potřeba, tak jako aby vás pustili domů? No, to bychom tady asi nedali dohromady, ale aspoň něco. Aspoň něco, dobře. Martino, jste poprvé ve směnárně, takže tady bude nápověda prvního písmenka. Za každé správné slovo 1535 korun. To je krásný. 15 stovek za jedno slůvko a ještě 35 korun k tomu. Jdeme na to? Ano. Držím palce. Díky. Tak. Nabírá, ale nepláče. Nabírá, ale nepláče. Brek. Bagr. Nabírá, ale nepláče. Sušená bobulka tropického keře. Para? Pepř. Pepř jsme měli na mysli. Muzikál Miloše Formana. Vlasy. Velmi dobře. Prý nosí štěstí. Prý nosí štěstí. Nejdem radši dál? Jo. To znáte i z restaurace. Střepy. Střepy nosí štěstí. Mohou za to, že jsme. Rodiče. Ano, rodiče jsou to. Líný je nikdy nemá. Líný. Mozoli. Ano, mozoli, výborně. Pokladní útržková složení. Paragon. Ano. Obejde se bez ženy. Řeholník. Je to tak. Pohledná žena. Krasavice. Velmi dobře. Žádný hněv a žádná rvačka. Velmi dobře. Teď už můžete omluvit. Ne, ještě tak 2 minutky, ne? Jo. Až do závěru dnešní české tajenky. Martino, 7 správně, jenom 3 špatně, na to nebudeme myslet. V té obálce je 10 745 korun. Za půl hodinky takové povídání, jsem tam zase něco, párkrát jsme se zahyhněli a najednou skoro 11 tisíc. Tu obálku vám můžu dát, vy se můžete vrátit do Českého Brodu, to už by vás možná domů pustili s těma 10 000. A nebo, jak se říká, sídlem roste chuť, baví vás to tady, to se ani nebudu ptát, já myslím, že jo, že bych zřídil konto Martina, na něj připsal polovinu dnešního výdělku, 5373 koruny, a uvidíme se příště, vykýváte, takže... 100%. Přijdete? Určitě. Já se budu velmi těšit. Martina, veselá kopa, šťastná, ta žena tady bude, já taky. No a doufám, že se na další českou tajenku podíváte i vy. Do té doby se mějte hezky. Martino, gratuluji moc.